Jsme tu zpátky. Omlouvám se za velký střih, ale byl nutný. Ještě se kouknu takhle rychle sem. Jestli tady nejde nastavit přední kamera. Tada, můj účet. Tak. Upload. Ne. Jak je přední kameru? Sakra. Tak to asi nejde. Škoda. Neuvidíte moji nádhernou tvář. Ale to je jedno. Tak jo. Jo, díky. Jde i Péťa? Jo, jde. Čekej, já jim ukážu, na co si šetřím. Lidičky, šetřím si A ukáž jim na velkou nádheru, na co si šetřím já. která se jmenuje Shitstorm 2. I když je, místo A je ukáž tam jim, na co hvězdička. šetřím já. A on si šetříte na tu snajperku Sargon. Se to čte, že jo? A potom si ještě tady šetřím na Anogy. Ale na tu Johnny si našetřím jako první. To se mi strašně líbí. To je taková nádherná. To je úplně Johnny je co? Co jsem řekl? A Johnny je co? Kde to je? A Salut. Anoji. A Ty Johnny. myslíš? Jo. Já si to můžu koupit. Zkus to a je po tobě. Tak pojďte. Tak, teď jdeme tohle. Takže teď vám ukážeme naši kooperaci v Zone Control. Vidíte, že to je zahrává. Tak jdeme na věc. Tak jo, tentokrát si už můžu pět, ale ponechejš. Ponechejš poty. A máš vůbec pít? Ne, mám jiný. Takže za 15 000, jo to. Ježiš tyhle. To je blbost. Je to blbost. To běhat nemůžeš, to ti jen z rychlý chůzy, ty troubo. My tomu říkáme, já tomu říkám ruská ruleta. Nikdy nevíte, kde kdo je. Což je totálně napřed. Tak kdo všechno hraje. No, my dva, oni dva plus my. Jdete na Cčko? OK, já jsem na Ačku. On jdeš na Ačko. Jdem na A. Jdu pomalu k Cčku. Koukám, jestli nebude někdo na Proč nic Ačko. neobsazujou? Neříkej mi, že jsou to zase ti tupci. Co stojí na místě a nic nedělají. Ne, už jdou na Ečko, už jdou na Ečko, a krát se půjďme probrat. Au! Jak to zapomeň. Aha, jo, jsou to ty tupci. Ty co kempí. Jak my říkáme, kempci, nebo jak jsme jim říkali? Útočí na nás. Jo, je mrtvej. Jak jsme mu říkali, kemprové nebo kempci? Hej, Ondro. No, Jak jsme mu říkali, kempci nebo kemprové? kempci. Dvakrát jdu na Ačko. Péťo, přijď to tam. Au, zabil mě. Dobrý, já jsem druhej. Obsazuju Ačko. Teď, kokos. Obsazují Dčko. A Ečko. Už jdeme zabrat Bčko. Dčko je zachráněný. My tady s Péťou jdeme na Bčko. Dobrý. Teď chceš munici? To háje. To pytle. Běžte někdo na to Bčko. No. Kde seš, Ondro? No chránit z části Dčko. No jsem Dčko, ale jsem nejlepší. No, tak za tohle já jsem druhý, hned po tobě, Ondro. Oh, nice. Teď jste viděli menší lag, to je důsledkem tím, že mi to oznámilo, že mám spolu 5%. No. Čau. Já začal jsem s 20%, tak si nedivte. Jo, running, dobrý. Jo, rychle zautočte na ně, paka.
To stejně pro jeden, ne, my to vyhráváme, dobrý, já musím se přehrát. Ty krása, já to objevil a hned jsem mu dal pačbou. Hej, best moment ever. Ondro, já se objevím a okamžitě mám bash, ne? Co to je bash? Pažba, že mu trefíš pažbou. Jo. To má větší damage jako? Ne, jakože já jsem se objevil a hned jsem mu dal pažbou. Já jdu na tečko. Nějakou divnou senzitivitu. To je ono. On má nějaký lagy. Jsme se prohodili strany. Jo, prostě, tak na to tečko. Stejně prohrál. Jo, ty lagy jsem ještě neměl. To taky nehrávám, to mi nedá. Ještě nemám ten lag. Jasně, dokázal trefit brokovnicí. To byl schovaný za tím sloupem, nebo co? To dost možný. Hej Ondro, jsi třetí, já jsem druhý. Běžím na pec. Děkuji. A na Bčku je bazukáč, ne, sniper, tam jsou. Mi dal teď zezadu pěkný headshot. Jo, jsem lepší jak Ondra. Oh yeah. Jak nejlepší způsob, jak nafarmit body, je dát si ten balíček municí a pořád střílet. Když to udělám takhle, munici, budu pořád střílet. Jo. To pořád bude dodávat munici. Víte, ano, šít. Už do sebe. Šít. A... A, oni to opravdu jí. To dřív. Dělám si peka. Opět to. Já musím nadělat peka. Co to je no? No, ale XP jsou XP. Za to jsou levely. Jo. Nejlepší je, že ten back vám dodává víc minut než je skříčka. No. Za 2 ranky, tak to bylo za 2 vyhraný teď. Jo, pak musí stát už právě teď. A já jsem pak vyhrál. Oni teď někdo napsal a já budu natáčet. To je úplně úžasné. A to je mě, co se stává. A došel mi back. Když to nastane, tak je to. Ty vole, jaká jsem hapka. U hápek je to těžší, když do vás střílej. Zaslab si ty práky do prčic. Já mám zaslabený. Jo, teď už je to lepší, ale ty už je to lepší. Já mám zaslabený, já nevím, o čem meleš. Já nevím, jestli mě vůbec tu hru vůbec slyší jako. No, možná víc jak mě. Musím odpáčet si zaslabit. Tak když mě budete chránit? No, to jsem mohl čekat. Kolikátej jsem? O, to si nezasloužím, jsem 5. Ondro, jsi 4, já jsem 5, pěkně mi. Já to asi nevím. Kde to víš? No, protože já jsem asi koukal na menu. Aha. Já myslím, že ho neznám.
Já jdu na Bčko. No já jdu chránit táčku. Do háje! Já jsem všiml lidi jako už dřív, ale... To už je mám zpomaленý pusu. Do háje už! S tebou! Ne, sniper, help me! Chlapce! Jako vážně. No, já už budu muset končit. No tak tohle byla ukázka ze hry. Shadowgun Dead Zone. Je to tak, že jo? Už ani nevím jméno. Shadowgun Dead Zone. Doufám, že se vám líbila a pokud dáte aspoň 10 lajků, tak budeme pokračovat dál. Natočíme další. No, čím víc lajků, tím... No, nemusí to být zrovna 10, ale čím víc lajků, tím větší potom jakoby víc z těch partů. Tak doufám, že se vám to líbilo a já to končím. Nazdar. Ještě to nekončí. Proč? Počkej, počkej, ještě ne... Já mám svoji sniperku. A víš, co si můžu koupit? Nemáš to nemám. Ty máš tu za 80. Ty máš tu za 80. Pošli mi. Jak mi na 4. Hustý. No tak Tak jo. Tak my se s váma loučíme a doufám, že jste je slyšeli. Příště to vylepšíme. Tak nazdar. Čau.